Two steps right and two steps left. Two steps right and two steps left. And forward and backward. And two steps right and two steps left. Okay, der Schichtnik, du jetzt hat ich das. Hey, hey, alles ab, nam, nam. We do what we please. Hey, Philly. No excuses. Jsem řekl, já jsem řekl, hej Philly, ne hej Siri. Super, rozumím, v našem vztahu je pořád nějaká mysl, hlavně, že dneska, když jsem nemohl najít telefon a chodil jsem po bytě a řval hej Siri, tak to se znevozvala, viď? A teď jsi celá žhavá pracovat. Fine. Dokážete si představit ten sex, co Kratos měl? Come on then. Ty vole, jsi do toho bušil, vole, jak sekerou, tak... Tak proto je mrtvá ta žena! Try again. Chápu. Neznáš moje moves, kámo. Já jsem v rvačce. Jak? What? What? Halo? Já neznám... Aha! A dost! To ne! What? Děkuju moc, ať si tu líbí i dále, užívej stream a nech tě tvůj šklonk požehnán. Já nevím proč kám dneska, to se tolik mluvím o penisech, co se zase děje prostě. Dneska mám nějak jako na to chuť, no. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Boj? No nic, syn je mrtvej, musíme pokračovat bez něj, nedá se nic dělat, no. To se občas stává, sice jsem takhle, jako nečekal jsem, že to bude tímhle způsobem, ale prostě je posynový. Takže se nedá nic dělat, no. Tak jo. Tak jdem. Ale on dejchá ten týpek ještě. Jebeti. Jo, aha, můj syn je naživu ještě. Pokud tam bude něco zajímavého, co bude zajímavý, tak... Cože? Mě nechce tady na auto, tak prostě tady vyhodit ty nejcennější věci a věda. Nezkusíme se otočit kolem tady toho ostrova, napravo přes kotvu. Tak ale můžeme. Mají tam ale těsně, protože... Pojďte, pojďte ke kotvě, všichni jdou doprava, tak jdou doprava. Oni jdou doprava na ten ostrov, tak já to stočím doleva. Tak počkej. Tak můžeme se otočit přes kotvu, jako úplně. Nepotřebujeme se otáčit přes kotvu, přes kotvu. Oni narazí, ne? To je narvo. Co to je za experty to? Teď máme asi 100 cannonballů, já chci potopit. When you try your best, but you don't succeed. to nikdo neví. Jo, opravdu. To nikdo neví. Jo. Já se neporadím. Hej, Petr. Ty jsi na mě teďka koukal daleko, Fede? To jsi byl ty, já jsem koukal na prase. No, já jsem viděl nějaký daleko, tak nemě... Fakt? Já jsem se podíval, protože jo. Jsem si myslel, že to byla truhla a ono to bylo prase. Tímhle já se podívám na prase a ty se mě zeptáš. Ty jsi hodně koukal daleko, vole, ne? Hej, ale ty vole, borci na Kapverdách s klukama jsme vymysleli úplně nejbrutálnější mindfuck, že víš, jak se Země točí, ne? Země se točí, že jo, kolem své osy. A co když, díky tomu, že Země se točí, tak se nám pořád točí hlava, ale jsme na to už tak zvyklí, že jediná fáze, kdy se nám pak doopravdy točí hlava, tak je zrovna to, kdy my se netočíme. A jdu napsat Martin Rota. A čak trvám ještě. Ahoj, Martine Roto. Přišel jsem se tě zeptat na jednu teorii. Co když díky tomu, že Země se točí, se nám stále točí hlava, ale už jsme na to zvyklí. A co když
momentě, kdy se nám hlava přestane točit kvůli tomu, jak se točí země, například když se sami zatočíme, nebo prostě jen tak z ničeho nic. Ve skutečnosti to nazýváme, že se nám točí hlava, ale ve skutečnosti popravdě se zrovna hlava přestane točit a díky tomu nám je špatně, protože jsme na točení zvyklí díky tomu, jak se točí země. Můžeš říct cokoliv, co by mi toto tvrzení vyvrátilo? No nic, já myslím, že mě asi zablokuje. Cože, připrav se, dítěň ti právě jde zaslat teorii o plochozemi. To si nemyslím, dítěň není takovej. Dítěň mi napsal. Aha. Relativní akcelerace. Vnímáme změnu pohybu a ne pohyb samotný. Dobrý, tak. Já souhlasím. Ještě jeden. Mu napíšu jenom nesouhlasím. Dokaž to. Nesouhlasím. Dokaž to. On si myslí, že vytvořil konspirace, ale popravdě ta konspirace se dá jednoduše to. Já jako nemůžu to dokázat bez toho, aniž bych prostě s ním zatočil, abych mu ukázal, že celý to točení, no tam je ta dostředivá síla, je trochu problém, ale protože já vím, že dítěj není tak blbej. Hele, jdu ochutnat svoje domácí ice coffee, jo? Ty vole, to je humus. Fuj. How to do home ice coffee. Jo, aha, to se musí normálně uvařit. Já jsem to neuvařil, to kafe. Já jsem prostě dal kafe do skleničky, přidal jsem tam cukr, zalil jsem to vodu a zamíchal. Ale je to dobrý. Podívejte se, jak mi to chutná. Moc dobrý. Nebo že prostě hrajou různý role, jako... Jebeťka. Okay. Chlapci, víte, co máte dělat? Jo. To neznamená, že mě zastavíte. User was moved out of your channel. A je to. Kámo, ty vole. Jsem chtěl teďka odepsat jedné slečně si princezna v těch šatech. A telefon mi to přepsal na si princezna v těhotenství. A já jsem to málem poslal. Ale neposlal jsem to. No teď je úplně 30. v květnu, možná na tom něco bude, v květnu 29. Aha, tak to jsem vůbec nevěděl, že úplňky bývají ke konci měsíce. Já jsem myslel, že bývají random, když se měsíci zachce. Jak vlastně fungují úplňky, když je země placatá? To NASA to zakrývá, ne? Vždycky tam, pošle filtr. Oni to posílá družice. Jo, oni si tam se skupí družice a zakryjí určitou část, to je jasný. Ještě pak, jak jsme měli jeden ten malý ostrov a ty jsi tam přišel a kopnul hnedka bez mapy. Jo. Hej, není, tady to ta lebka? Dí, tady je. Nalovo? Přímo tady vedle. Jeno. Není tady náhodou pod tebou hnedka lebka? Kde? Jo, ono venku chčije jako kráva! Jo, hej, ono prší, borci! Já jsem slíbil Kapverďanům, když jsem byl v Africe, protože tam za celý rok pršelo jeden jediný den v celém roce. Oni tam jsou prostě bez vody, tam jim prostě neprší, tak já jsem jim slíbil, že jakmile bude pršet tady doma v Česku, takže budu tancovat. Takže sorry, ale musím si na chvíli odskočit. Hele, če to je očot, jo? Očot! Do prdele, kámo. Hej, co to je? Co? Viděl jsi to? Zady kutíš. Tady za tou kytkou tak je taková pičovina nějaká. Co dělá? Ty hajzle, vole, já jsem to říkal tý marino bioložce,
co s náma byla na těch velrybách. A jsem se jí ptal, do you know Sea of Thieves? A ona říkala, že ne, že to nezná. A jsem říkal, že to je hra, ve který je ta voda hezčí než v reálu. Co ti na to řekla? Že jsem blbej, prej. Řekla mi, you are so stupid, a začala se smát hrozně. Ale nutno podotknout, kamarádi moji, že já, dám čarantů, jsem se oficiálně na lodi zeptal vyškolený marinobioložky, což je prostě žena, která studuje ryby celý život, jestli kdyby mě velryba spolkla, jestli bych mohl žít vevnitř velryby. Jestli tam je dost místa pro to, abych žil vevnitř velryby, protože Jonáš z Bible tak žil vevnitř velryby. A nutno podotknout, že mi taky odpověděla, že jsem blbej, takže... Pluje pryč, už pluje do hajzlu. Já to nevystřelím, nemám úhel. No, nevadí. Ale jde do hajzlu, to nám stačí, že jo? Hej, mám tady týpka. Hello, dude! Hello, dude! How are you? On nemá náboje. Stejně jako já, vole. Bitva kriplů ve vodě. Si vlezu na tu stěžeň a vyfotím vás z plachet, jakoby. Ty piču, no, tak tohle asi nevyfotím. Jsem to netrefil. Počkej, kámo, a teďka tam ne... No, i když... A je, vyskočí. Parkour, pojď. Já tam jdu. Ne, já fotím, vypadni. Ne. Já tam jdu zkusit rům. A tak ono, já jsem to jenom netrefil. Teďka ti koukám na zadek, vole. Fakt sympatický. Já jsem věděl, že to fotografové mají těžký, ale že až takhle. Ty? No. To zvládnu taky, že jo? Je to hustý pak, když sledujete ty lidi okolo sebe. Třeba když jedete v metru a sledujete lidi, jak se tváří a jak sedí, že jo? Že když někdo prostě sedí v metru a sedí takhle. Tak asi víte, že je smutnej, nebo že snídal něco pálivýho. Zatímco když někdo sedí v metru, sedí tam takhle. Tak asi víte, že měl sex zrovna. Je to zajímavý sledovat ten svět okolo sebe, sledovat lidi okolo sebe. To mi hejkávo, a nejlepší je, že on je hrozně malý, myslím. On není vůbec vysoký, on má 1,75. 1,75 je málo, OK. Tak jakoby je to méně než mám já, že jo, já mám 183. A pokud si odmyslíš jedničku, tak zjistíš velikost něčeho jiného. A ne 8,3. A ne. Já si jdu zavřít okno, vole, protože už moc křičím a mluvím o svém penisu, ale... A ne 8,3, jasný! Ono jakoby furt má kino ještě takovou nálepku, jakože se tam chodí v párech, víš? Že se tam prostě chodí jako kluk s holkou a drží se za ruce a občas si dají pusu a sdílej si popcorn. Pak ze spodu do toho popcornu se udělá díra a kluk tam strčí svůj penis, že jo? To prostě takovou nálepku má kino, nebo aspoň takhle, tak si to myslím, že to je. Hej, kámo, co to má na rukách? WTF? Terezo, poprosíme, děkujeme. Co to je? Hej, co to je? Ona má... To je Yeti? To je normálně Yeti v nejlepší kvalitě, co kdy byl natočen. Proč má, vole, jako tričko a na to má... To se jako prodává v celku? A nebo to má jako na to, jako na to, jako na vleky. No to vypadá, kdyby si neholila ruce pár rok let, třeba 20. Hej ženy, to je v celku? To si takhle prodává to tričko. Hej, to musím mít. Kde to koupím? To chci. Ženy, sežeňte mi to. Napište jí a zeptejte se jí, kde to seženu. To chci. Hej, sežeňte mi to. Terezo, poprosíme, děkujeme. Hej, to si děláte piču, ne? Guys, hej, come on. To je hrozný, jak tady má takhle rukáv a najednou prostě boom, je ty vole. To by se líbilo mojí paní uklízečce, to asi ukážu paní Irence. Jestli by se jí to nehodilo na uklízení, že by vždycky takhle mohla vysávat a zároveň utírat prach. Hej, už to nechám. Kámo, co to je za záběr tohleto? Úplně,
jakože to je takový záběr ve stylu hrajeme na schovku, ale ještě nejsem úplně schovaná, protože se koukám, jak odpočítává za pikolou. Hned jsem důvodu si na výboru. Pošta! Pošta! Zlaté auto má! Pošta! Pošta! Nevím, co je tam dál! Pošťák! Pošťák! Dýdok ho pokousal! Pošťák! Pošťák! Malý penis mám! Říkej mi, pošťáku, když ti dám penis do obálky! Sorry, jsem tu, ale řekni, líbí se ti ta holka? Jakože je podle tebe ta holka hezká? Jako reálně? Tak jako půl na půl, není ošklivá zase, že by se mi nějak jako vyloženě líbila, to se říct nedá. Hej, to není možný. No protože jako, všet se mě tady snažil přesvědčit, jakože to je takový průměr, podprůměr, a jsem říkal, že nádherná. A má podobný čelo jak já. čela k čelu. Kdyby se si dali kávo čelo, tak to, víš co se stane? Normálně vznikne nová planeta, že jo, velký třesk. Co to je? Zdá se, že máš ahoj, tak toto je, co toto je tam, ale ježiš, on už to někdo poslal, kámo, jak o ní mluvím. A ona na to samozřejmě zareagovala klasickou větou, kdo je to, že jo. Teďka se určitě kouká. Lebo si taky trošku psycho začne být vždycky. Hej, on je jak fíla, kámo. On když se usměje, to ti normálně jebe na hlavu, ne? On když se usměje, tak on je jak fíla, úplně totálně. A my jsou si hrozně podobný, tyjo. Kámo, jebe. Nepoznáš rozdíl skoro. Ale fíla je sexy kluk, mně se hrozně líbí. Já jsem si měl na basket, on je vysoký, on má přes 2 metry, myslím. Ale hraje špatně, hraje na hovnu. Fíla mi píše, jo, tak já hraju špatně basket, jo, což mrtvej. Jsem rád, že jsem mi ozval kamarád po tak dlouhé době. Jsem si říkal, že mu chybím. Ty jsi v tom prejave tak prirodzený, že aj keby to úplně nevyšlo zpěvácky, tak ty do toho dáš taky ten svůj... že ty všetky chyby... Mrt? Ty do toho dáš takovej ten svůj mrt? Nebo a týpek má... Ona říká mrt? Ty do toho dáš taky ten svůj... No jako mrt tam nemůže být jiný slovo. Že ty všetky chyby... Ty no, do toho dáš... Jakoby ty to zpíváš celkem dobré, ale jsi celkem zmrt. Co má dívka, kterou vesnický dohazovač kecal v prodané nevěstě zná a nabízí Jeníkovi? Vagínu? Didi, ale kamera je tam, ale slyš nám špatný straně. Je to zmrt. Jak moc velký kamarád zmrt jedí na stupnici od 1 do 10. Co to jako je za hodnocení, vole, je to zmrt. To je jednička? Jsem nejhodnější manžel. Já jsem chtěl říct muž a... 10! Chtěl jsem říct muž a frajer naraz. Vzniklo by z toho manželo. Jsem jediná, kterého je Lukyho líto. Jako proč? Jako protože je malej? No ní! Já ti tam tu plesknu tu obrnu zpátky, vole.